Cílem tohoto videa je ukázat, jak se provádí analýza kontingenčních tabulek v SPSS. Začneme nejdřív stručnou rekapitulací, co to vůbec jsou kontingenční tabulky a proč je používáme. Tak v kontingenční tabulce typicky kombinujeme dvě proměnné nominálního či ordinálního typu, nebo případně i víc, a hlavním cílem je, aby jsme zjistili, jestli proměnné spolu souvisí, a pokud ano, tak jaký je vzorec té souvislosti. Začneme nejdřív s tím, že si nějakou kontingenční tabulku v SPSS vytvoříme a zaměříme se nejdřív na popisnou statistiku ve formě napozorovaných počtů, to znamená počtů v těch jednotlivých kombinacích těch dvou proměnných, které budeme analyzovat, a následně ukážeme, jak zobrazíme různé formy procent v kontingenční tabulce, která teda anglicky nesou názvy row, column and total, česky řádková, sloupcová a celková procenta. Analýzu kontingenčních tabulek v SPSS najdeme pod nabídkou Analyze, Descriptive Statistics, Crossteps, a ty různá nastavení toho, co chceme v rámci popisné statistiky a nebo některých následných procedur zobrazovat, najdeme v dílčí volbě Cells. Přejdeme do dat, jsou to data teda z SSP 1999 a dvě proměnné, se kterými budeme pracovat, jsou jednak nejvyšší dosažené vzdělání, ta proměnná má technické označení B8, a potom druhá proměna, kterou bude pohlaví, která bude soubor dělit na muže a ženy. Budeme zpracovávat ty operace typicky přes příkazy, takže si nejdříve teda spustíme nové příkazové okénko. V tuhle chvíli bychom ho měli mít aktivní. A první, co uděláme, je, že spustíme příkaz pro vizualizaci těch dvou základních proměnných B8 a B48. Děláme to také proto, aby jsme případně některé hodnoty vyloučili jako chybějící, a děláme to také proto, aby jsme zvážili, jestli nemáme proměnou nebo obě proměny nějak upravit. U vzdělání máme v základu 8 substantivních kategorií, začínající od neúplného základního, kodované jako 1, až po vysokoškolské, kodované jako 8, a pak je tam také varianta odmítl. U pohlaví jsou jenom dvě kategorie, muž a žena, žádné další varianty odpovědi ani chybějící data zde nemáme. U vzdělání jsme měli jednu systémovou chybějící hodnotu. Pro analýzu kontingenčních tabulek bude dobře, aby ty kombinace, to znamená, budeme kombinovat pohlaví se vzděláním, nebyly úplně řídké. A když si představíme, že třeba kategorii neúplné základní bychom ještě rozdělili na muže a ženy, tak by nejspíš velice řídká kombinace nastala, a proto bude rozumné asi věcně poslučovat některé kategorie vzdělání. To, co uděláme, bude, že sloučíme ty první dvě, neúplné základní a základní, pojmenujeme souhrně jako základní vzdělání. Pak dáme dohromady vyučení, střední odborné vzdělání bez maturity, potom odborné s maturitou, všeobecné s maturitou a nedokončené vysokoškolské, jako teda maturitní vzdělání, a vysokoškoláky necháme jako samostatnou čtvrtou kategorii. Takže místo 8 původních budeme mít jenom 4, u pohlaví žádné výrazné další změny nejsou potřebné. A opětovně teda vše provedeme příkazem, takže rekodovat budeme proměnou B8, slučujeme první dvě kategorie, takže píšeme z jedničky dvojky uděláme jedničku, dál slučujeme kategorie 3 a 4 do kategorie číslo 2, potom pětku až sedmičku můžeme napsat zkratku od pětky do sedmičky, uděláme kód 3. A poslední asociaci uděláme mezi osmou kategorii vysokoškolskou a čtvrtou u nové proměnné. Proto, abychom si nepřepsali původní proměnou, tak vytvoříme novou. Já ji technicky, abychom už nemuseli dělat její popisek, pojmenuji jako vzdel, takže ta fráze zní into vzdel. Aby jsme měli také popisky kategorií, napíšeme value labels, nebo ve zkratce jenom vallab pro tu novou proměnou vzděl, a skrz teda kódy a titulky v apostrofech můžeme napsat významy těch jednotlivých proměnných. Takže jednička bude základní škola, já si teď skopíruju ty další, abych to nemusel všechno vypisovat, ale jenom uděláme drobné přepisy. Kód 2 bude pro středoškoláky bez maturity, tak já to jenom zkrátím jako SŠ bez. Třetí kód pak bude pro středoškoláky s maturitou a poslední čtvrtý kód bude pro vysokoškoláky. Na konci těchto přípravných operací si jenom všechno zvizualizujeme, takže si necháme zobrazit četnostní tabulku pro tu proměnnou vzděl. Když všechno pustíme, máme skutečně 4 kategorie vzdělání, 2 systémově chybějící hodnoty,
Ty vycházejí z toho, že jsme měli jednu systému chybějící originálně a pak jednoho, kdo odmítl, tak ty oba jsou teď vyloučeně z analýzy. U pohlaví je všechno připraveno a můžeme začít kombinovat pohlaví se vzděláním. Než se naučíme psát příkazy pro kontingenční tabulky, tak se seznámíme krátce s nabídkou, tudíž Analyze, Descriptive Statistics a volba Crossteps. A tady vybíráme, jakou proměnu dáme do řádku, říká se jí taky někdy jako řádková proměna, to je ta volba rows, columns, jakou dáme do sloupečku, neboli sloupcová proměna. Když změníme vizualizaci proměnných pravým tlačítkem myši, tak moje doporučení je, že v tuto chvíli jako řádkovou proměnu bychom volili pohlaví, takže já napíšu B48 a k té proměně nás to okamžitě posune a můžu ji přesunout sem. Tou druhou proměnou bude teda ta poslední námi vytvořená proměna vzdělání, můžeme ji slistovat zcela dolů v tom seznamu a přesuneme ji sem do sloupců. Defaultně, když takto ověříme, v nabídce Cells máme, že se zobrazí aktuální napozorované četnosti, tak to zatím v prvním kroku necháme. A abychom se seznámili s příkazem, tak si ho tady vygenerujeme. Můžeme zrušit ten odkaz na datový soubor a vidíme, že příkaz je crossteps, ve zkratce stačí napsat jenom CRO a pak přinejmenším musíme napsat, kterou proměnou, přes kterou proměnou budeme dávat do kontingenční tabulky za pomoci klíčové fráze by, takže CRO B48 by vzděl by byl nejkratší zápis pro proceduru kontingenčních tabulek. My tady vidíme, že v tom defaultním příkazu, jako generuje SPSS, je ještě spousta dalších věcí, které ale jsou defaultně přednastavené, takže je nemusíme psát. Když ten příkaz pustíme nebo pustíme proceduru, tak můžeme velice snadno zjistit, že máme 1832 aktivních případů a dva jsou s chybějícími hodnotami, ty se nespracovávají, jsou to ty dvě chybějící hodnoty, které jsme měli u vzdělání. No a tady v tom základu té kontingenční tabulky, tak jak je standardně vizualizovaná, vidíme ty jednotlivé kombinace. Takže máme například 72 mužů s nejvyšším maximálně dosaženým základním vzděláním. U žen jich je 233. U středoškoláků bez maturity 401, 344 a tak dál. Počty mužů a žen najdeme tady na konci v tom součtovém sloupci a v součtovém řádku zase najdeme naopak počty těch lidí s tím jednotlivým vzděláním. Co má tady na krajích, jsou vlastně četnostní tabulky a tady uvnitř je to, čemu říkáme sdružené četnosti, to znamená ty vzájemné kombinace řádkové a sloupcové proměny. Když si chceme odpovědět na tu otázku, která nás zajímá, připomínám, chceme zjistit souvislost těch našich dvou proměnných, tak je asi kýžené si vizualizovat ta data nějak jinak než ve formě těch četností a nejlépe pro to posouzení souvislosti nám poslouží procenta, která buď budou mít v součtu v řádku 100, to budou takzvaná řádková, nebo v součtu sloupce 100, to budou takzvaná sloupcová procenta. Pro naši úlohu možná bude úplně nejelegantnější, když použijeme řádková procenta, protože to nám hned ukáží, jestli struktura vzdělání pro muže a pro ženy je podobná nebo ne. Jinými slovy, statisticky, jestli pohlaví je nějak svázáno se vzděláním a nebo ne. Tak když se vrátíme zpátky do té procedury v nabídce, tak můžeme skočit opět do nabídky Cells a odškrteme Observed a poprosíme o procenta řádková, je to ten druhý rámeček vlevo a hned první volba je Row Percentages. Pokud ji zvolíme, tak zase pro ilustraci ukažeme, co se změní v příkazu. Předtím jsme měli dílčí část příkazu lomeno cells rovná se count, to je defaultní volba, a teď máme lomeno cells rovná se row, neboli řádková procenta. Můžeme opětovně spustit, no a hned další náhled nám ukáže, že u mužů je struktura vzdělání 9%, 48, 32 a 11, u žen 23, 34, 35 a zhruba 8% při zaokrouhleních na celá procenta. Neboli vidíme rozdíl hned té první kategorii, kde je zhruba trojnásobek žen co mužů u základního vzdělání. U středoškolského vzdělání bez maturity naopak, připomínám, data jsou z roku 1999, vidíme převahu mužů 48% versus 34%. U středoškoláků z maturity je situace relativně vyrovnaná, ale je tady o něco víc žen a u vysokoškoláků analogicky je o něco výraznější proporce u mužů. Otázka, kterou v tuhle chvíli si klademe, je jednak,
Jestli ta struktura, tak jak ji tady vidíme pro muže a pro ženy, může být v celé populaci srovnatelná, když vidíme, že v našich výběrových datech srovnatelná není. A pak, když odpovíme na tu otázku, že to stejné není, tak si budeme klást otázku po těch jednotlivých kategoriích. Je to srovnatelné v základním vzdělání, střední bez maturity, střední s maturitou a nebo vysokoškolském. Nejdřív řešíme tu základní otázku a pak po zodpovězení této otázky se případně posuneme k těm následným doplňkovým analýzám. Pojďme teď zase krátce do slajdů. To, co nám slouží ke zobecnění v kontingenčních tabulkách, je tzv. Chi kvadrát test nezávislosti, nebo plným názvem občas Chi kvadrát test o nezávislosti znaků. Hypotézy jsou relativně konvenční, nulová hypotéza tvrdí, že ty dvě proměnné, které dáváme dohromady do kontingenční tabulky, spolu nesouvisí v nějaké té populaci, z níž máme výběrová data, a alternativa naopak tvrdí, že nějaká souvislost populaci existuje. Test můžeme vyžádat přes Analyze Descriptive Statistics Crossteps v dílčí záložce Statistics, tu samozřejmě za chviličku využijeme. A podmínkami pro použití testu, tak jak ho odvodil již Fisher, tak jsou minimálně 80% očekávaných četností by mělo být větších než 5 a žádná očekávaná četnost není nulová. Tyto podmínky pro nás bude kontrolovat SPSS za pomoci poznámky, která se pod tabulkou, která bude obsahovat výsledek chi kvadrát testu, bude vyskytovat. Podotýkám, že tento test, o kterém se teď bavíme, ten základní chi kvadrát test, je teda původně odvozen Pearsonem, proto ho označujeme jako Pearsonův a proto i v těch tabulkách budeme hledat Pearsonův chi kvadrát test, protože těch testů obecně pro nezávislost v kontingenčních tabulkách je vícero i v SPSS. No a doplňkově, kromě posouzení, jestli souvislost existuje či nikoliv, tak můžeme také měřit její sílu, a to takzvaně kontingenčními koeficienty. Z hlediska obecné metodologie je kontingenční koeficient věcná míra souvislosti mezi proměnými a ty nejtypičtější koeficienty jsou odvozeny právě z testovací statistiky toho chi kvadrát testu, který byl na předchozím slajdu. A typicky jsou ty kontingenční koeficienty designovány od nuly, to pro situace, kdy proměnné spolu vůbec nesouvisí, až po jedničku, to naopak, když se z jedné veličiny dá předpovědět druhá, hovoříme o perfektní souvislosti. Asi nejpoužívanějším koeficientem běžně je Kramerovo V, proto i my tento koeficient zvolíme, a stejně jako chi kvadrát test můžeme tu volbu pro kontingenční koeficienty vyžádat v rámci té procedury Crossteps na záložce Statistics. Takže k těmto volbám se teď přesuneme. Vrátíme se teda k dialogu na kontingenční tabulky, skočíme do volby Statistics. V levém horním rohu je volba chi kvadrát a tady v tom dalším rámečku pod tím pro měření souvislosti nominálních proměnných vybíráme druhou volbu, koeficient phi a Kramerovo V. Ještě podotkněme, že samozřejmě pokud budeme provádět test, tak bychom dopředu měli stanovit nějakou tu hladinu statistické významnosti. Můžeme být s klidem konvenční a používat tu klasickou 5% mes pro posuzování výsledku statistického testu. Opětovně pro pořádek zvizualizujeme příkaz. A to, co je nové v tomto příkazu, je teda řádek, který je označen jako statistics. Pro vyžádání chi kvadrát testu napíšeme chi-squ, to znamená chi kvadrát test, a pro počítání těch kontingenčních koeficientů se píše zkrátka PHI, což je teda zkrátka toho prvního koeficientu phi, který nás zase ale příliš v tuhle chvíli zajímat nebude. Spustíme-li výsledky, můžeme okomentovat výsledky chi kvadrát testu a můžeme také v souladu s tím, co jsme měli v prezentaci, zjistit, jestli jsou splněny podmínky pro použití chi kvadrát testu, to znamená, máme dostatek velkých očekávaných četností a nemáme žádnou nulovou. Možná proto zkontrolujeme jako první tu podmínku najdeme vyhodnocenou tady v té poznámce, která je pod písmenkem A, a je tady napsáno, že žádná buňka nemá očekávanou četnost menší než 5. Chceme-li, aby takových buněk bylo minimálně 80% nad 5, tak v našem případě máme 100% a jsme spokojeni a chi kvadrát test, aspoň z hlediska tohoto základního technického pojetí, jak ho dovodil Pearson s Fisherem, je teda možné použít. Proto se vrhneme na Pearsonův kvadrát test, je to ta první hodnota, respektive první řádek v té tabulce chi kvadrát testy, jak je označená. Testovací statistika má hodnotu 88,68. Na to, jak se to detailně spočítá, odkazuju detailně na video, které jsme věnovali detailnímu výkladu kontingenčních tabulek chi kvadrát testu. Stupně volnosti v tomto testu jsou dovozeny tak, je to počet řádek,
hodnota o jednu menší, takže 2 minus 1 je 1, vynásobený počtem sloupců zmenšeným o jednotku, 4 minus 1 je 3, takže 3 krát 1 je skutečně 3. To znamená, kdybychom chtěli vyhodnocovat Pearsonův chi kvadrát test, museli bychom sahnout do tabulek chi kvadrát rozdělení se 3 stupni volnosti, brali bychom 95% kvantil. Přiznám se, že z hlavy si tuto hodnotu úplně nevybavuju, ale bude někde okolo 8 či 9 jednotek, a to znamená, je-li ta naše hodnota testovacího kritéria 88,7, tak je asi výrazně v kritickém oboru. A proto také ta P hodnota, kterou vizualizuje SPSS v těch starších podobách ve formě 0,000, v novějších verzích SPSS můžete najít i menší než 0,0005, tak ukazuje, že na 5% konvenční hladině statistické významnosti můžeme zamítnout nulovou hypotézu. Připomeňme, že nulová hypotéza tvrdila, že proměnné spolu nesouvisí, a my se teda přikláníme k hypotéze, že ty proměnné spolu nějak souvisí. Znamená to také, že nejspíš bude mít smysl tu souvislost potom nějakým způsobem popsat. Aby jsme pochopili, co jsme teď teda věcně sdělili, sdělili jsme, že nejspíš ten profil vzdělanosti mužské a ženské populace v roce 99 mezi těmi dospělými Čechy a Češkami, na které můžeme zobecňovat, byl nejspíš odlišný. To je ta alternativní hypotéza. Tak tím máme vyhodnocený chi kvadrát test, tušíme, že má asi smysl jít dál a ještě tu souvislost vyhodnocovat detailněji. A kromě toho máme vyčíslenou hodnotu Kramerova V. Připomínám, že to Kramerovo V jde od nuly, nezávislost až jednička, perfektní souvislost. Hodnota typu žádná celá 22 není úplně převratná, ale podotýkám, že co je hodně a co je málo, se úplně jednoduše říct nedá, i když existují nějaká zjednodušená doporučení, ale protože jsou do určité míry drasticky zjednodušená a neberou v potaz to, jak je kontingenční tabulka velká, tak se jim nebudem věnovat. Já na základě svého analytického citu mohu už tuhle chvíli říct, že to není úplně zanedbatelná hodnota a že teda o té souvislosti asi má smysl hovořit. No a když zjistíme teda souvislost, vyhodnotíme ji kontingenčním koeficientem, tak poslední krok, ke kterému můžeme v kontingenčních tabulkách přejít, je, že detailně budeme analyzovat souvislost. Opětovně, než teoreticky vnikneme do těch detailů a než si ukážeme, jak se to prakticky dělá, tak si uvědomíme, že my teď teda nebudeme už porovnávat ty řádky mezi sebou, to má ty struktury mužského a ženského vzdělání, ale budeme zjišťovat, jestli vlastně se liší ty jednotlivosti, to znamená, jestli existuje rozdíl v proporci mužů a žen se základním vzděláním, mužů a žen se středním vzděláním bez maturity, s maturitou a vysokoškolským vzděláním. Takže budeme vlastně rozkódovávat tu informaci v těch jednotlivých buňkách. Způsobů, jak tuhletu následnou analýzu kontingenčních tabulek provádět je víc, ale my si představíme tu, řekl bych, jednu z nejjednodušších, taky tu, která má původ v české statistice, protože autory toho takzvaného znamenkového schématu jsou Linhart se Šafářem a poté to schéma ještě doladil Řehák. No a to znamenkové schéma je založeno na následující logice. Já si do té kontingenční tabulky zobrazím něco, čemu říkáme adjustované reziduum. Technicky reziduum je rozdíl mezi tím napozorovaným a očekávaným a já ještě nějakým způsobem tato rezidua přepočítám na nějakou veličinu, která má přibližně standardizované normální rozdělení. U standardizovaného normálního rozdělení víme, že hodnoty, které jsou mezi minus dvojkou a plus dvojkou, se vyskytují zhruba v 95% případů, naopak ty extrémy, hodně malé, pod minus dvě a velké, nad plus dvě, se vyskytují jenom v 5% případů. A tohle jsou základní členění těch hodnot pod minus dvě, mezi minus dvě a nad plus dvě, tak budeme používat i tady. No a proto, aby to bylo možná pěknější a aby se nám s tím lépe pracovalo, tak my ty hodnoty, které nám SPSS spočítá, potom nahradíme znamenky a pomůže nám k tomu nějaká excelovská pomůcka, která se jmenuje znamenkové schéma XLS, kterou máte taky k dispozici a ta vypadá takto. Tak pojďme si v SPSS ukázat, jak o ta adjustovaná rezidua požádáme, takže opětovně půjdeme do kontingenčních tabulek, opět do volby cells, jako jsme byli na začátku, teď nebudeme chtít řádková procenta, takže tuto volbu zrušíme a v reziduích, které jsou teda v pravém rámečku hned vedle těch procent, poprosíme o ta poslední, takzvaná adjustovaná standardizovaná rezidua, chcete-li možná ještě češtěji, by to byla upravená standardizovaná rezidua.
Víme už, že mají přibližně to standardizované normální rozdělení, takže nejdřív provedeme vyhodnocení z toho optického náhledu a potom poprosíme nějakou tu excelovskou pomůcku, která nám ještě ukáže ty vzorce trošku detailní. Máme-li hodnotu minus 8,3 a 8,3, víme, že to jsou relativně extrémně nízké a extrémně velké hodnoty. Ty, které jsou pravděpodobné maximálně v těch 5% případů. A to znamená, z hlediska znamenkového schématu, že místo hodnoty minus 8,3 bych tady vykreslil jedno velké minus do té kombinace základní škola a muž a do kombinace žena a základní škola bych vykreslil jedno velké plus. Analogicky u středoškoláku bez maturity bych vykreslil tady plus a tady minus. Tady, protože mám hodnoty minus 1,5 a 1,5 pro středoškolské vzdělání bez maturity, bych nejspíš nekreslil žádný výrazný symbol, nekreslil bych nějakou nulu nebo nějakou přeškrtnutou hodnotu a u vysokoškoláku bych nejspíš kreslil plus pro kombinaci muž a vysoká škola a minus pro žena a vysoká škola. Meritorně by to znamenalo, že z toho našeho souboru, když usuzuju na populaci, tak se zdá, že mužů se základním vzděláním je méně, než by odpovídalo stavu, kdyby ta proporce byla shodná se ženami. Žen je naopak víc. To je význam toho znamenka minus a plus, kterým jsme nahradili tyhle ty původní hodnoty. U středoškoláků bez maturity situace je přesně opačná. Plus by bylo u mužů, to znamená těch by bylo nadproporčně a podproporčně by bylo žen. U středoškoláků bez maturity jsme žádnou výraznou tendenci neobjevili a nemůžeme žádný výrazný rozdíl popsat. A u vysokoškoláků dominují muži podle toho našeho zobecnění a naopak žen je méně, respektive bylo v roce 1999 v dospělé české populaci. To je ten náš závěr. No a my místo toho, aby jsme si takhle v hlavě virtuálně překreslovali adjustovaná rezidua do nějakých znamének, tak využijeme tu pomůcku, kterou máte připravenou v Excelu. Já teda skopíruji tuto tabulku, sahnu tady do buňky A6, kam teda nakopírujeme tu tabulku, odmažu ten zbytek, který tam byl jako zdroj, aby nás to zbytečně nemátlo. I tady na pravé straně odmažu ty zbytečné řádky a sloupce, aby nás zbytečně nemátly. A můžeme se tady podívat, že na té pravé straně se nám skutečně nakreslila znaménka. Místo minus 8,3 mám tady 3 mínusy. Minus to 8,3 mám tady 3 plusy. Podobně místo 6,1 minus 6,1 mám 3 plusy, 3 mínusy. Hodnoty minus 1,5 a 1,5 byly nahrazeny hodnotami 0,0 a hodnoty 2,8 a minus 2,8 dvěmi plusy a dvěmi mínusy. Poslední otázka, kterou zbývá rozřešit, je, proč někde je těch plusů a mínusů víc, jinak to, proč jsou tam plusy a mínusy, už víme. No a ten důvod, když samozřejmě budete chtít nahlédnout, tak je viditelný i v rámci těch buněk, v těch výpočtech, které tady od té buňky O10 najdeme, je velice jednoduchý. To vyhodnocování těch adjustovaných standardizovaných reziduí probíhá na 5% hladině statistické významnosti, na 1% a nebo i na 0,1%. Na 5% platí, že hodnoty, ne teda nad 2 a pod minus 2, ale precizněji nad 1,96 a pod minus 1,96 označují jedním mínusem anebo jedním plusem. Když budu hodnotit na nižší hladině statistické významnosti na 1%, pak tou mezí je minus 2,58 a plus 2,58 a budu-li chtít hodnotit na 0,1% hladině statistické významnosti, pak máme kritickou hodnotu 3,29 s mínusem či s plusem. Takže máme-li minus 8,3 a 8,3, protože je to pod minus 3,29, respektive nad 3,29, tak proto tam máme 3 mínusy či 3 plusy. Tenhle výsledek je statisticky průkazný nejenom na 5%, nejenom na 1%, ale dokonce až na 0,1% hladiny statistické významnosti. Středoškoláci bez maturity opětovně statistická významnost těch výsledků vždycky až na 1% hladině statistické významnosti. Tady žádný rozdíl jsme nedetekovali u středoškoláků s maturitou a u vysokoškoláků máme tu dosaženou hladinu statistické významnosti 1%, proto tam jsou dva plusy, respektive dva mínusy. Důležité je nezapomenout na ten celkový vzorec a tu základní výpověď, kterou tady v té tabulce máme. To znamená, muži v roce 99 měli méně často základní vzdělání ve srovnání se ženami, měli naopak častější středoškolské vzdělání bez maturity, opětovně ve srovnání se ženami. U středoškolského vzdělání s maturitou nebyl mezi muži a ženami žádný výraznější rozdíl, který by byl zobecnitelný na populaci a u vysokoškoláků převažovali muži nad ženami.
Analogická interpretace pro ženy je už asi zbytečná a tím pádem jsme ukončili tu základní analýzu kontingenčních tabulek a ukázali si, jak s ní pracovat v SPSS v doplnění s pomůckou, kterou tady máme připravenou v Excelu. Ještě podotýkám, že existují i pomůcky, které jsou přímo připravené pro SPSS, ale protože ten programovací jazyk, který je za těmi pomůckami v SPSS, se verze od verze SPSS mění, tak proto si takovou pomůcku neukazujeme.